Krásný dobrý večer, dámy a pánové, milé sportovkyně a milí sportovci. Já bych vás velmi ráda přivítala a pozdravila jménem statutárního města Hradec Králové na této tradiční akci. Město Hradec Králové ocenilo nejúspěšnější sportovce a sportovní kolektivy v kategoriích mládeže a dospělých za výsledky v roce 2023. Sportovcem roku se stal orientační běžec a juniorský reprezentant Jakub Chaloupský. Druhé místo obsadil silniční cyklista a cyklokrosař Adam Ťoupalík. Tak Adame, já se zeptám, silniční cyklistika nebo cyklokros, k čemu máte duši? Dobrý večer, v posledních letech k té silnější cyklistice. A na třetím místě se umístil sportovní střelec David Kostelecký. Ve sportovních kolektivech zaujal první místo A tým hokejového klubu Mountfield Hradec Králové. Tak já se zeptám Tomáše Martince, jak se ohlíží vlastně za tou minulou sezónu. Já si vzpomínám, že zhruba v prosinci to nebylo úplně optimální, ale nakonec se to na závěr té sezóny rozjelo a v playoff to vyhradovalo. Hezký večer. Tak máte pravdu, ta hokejská sezóna vrcholila úspěšným koncem, dalo by se říct, v playoff. Si načasovali tu formu tak, že se mi podařilo jít až na druhé místo. Hned za ním skončilo basketbalové družstvo Hradeckých Lvic a následoval smíšený tým orientačních běžců OK 99 Hradec Králové. No my vždycky říkáme, Hradec to je válec a držíme se tady tím heslem celou sezónu a ono nám to opravdu vycházelo. Podle mě jsme neměli konkurenci a už vlastně několik let skoro nemáme konkurenci, takže dobrý. Do síně slávy byl uveden atlet a sprinter Jaroslav Nohejl. Pane Nohejl, já vás gratuluji a jak se ohlížíte za tu vaši kariéru, ať už co se atleta jako takového týká nebo i trenéra? Skvělý, skvělá, krásná léta, bohužel už jsou za sebou. Každopádně přejeme pevné zdraví do dalších let, děkujeme, Jaroslav Nohejl, čert!